Koukám, holčička už se prošla metrem. Tohle je to nejhorší. Ty čuzo! Neseděl jsi náhodou před chvílí na lavičce v opatrovejš? Headshot. Tady máš. Možná tohle je až moc velký plejtvání. Radši zase uzavřu dveře. Zatím si tady dobiju. SMGčko. Jasně, berem. Tak. Já jsem ale posral, jak se tam ta holčička ukázala. Jo, no, jak byla blíž pak. Naštěstí jsem ještě udržel stolici. Ah, Vesta, výborně. SMGčka sice nic moc, ale beru všechno. Vypadá jak Samara. Dlouho jsem neviděl kruh. A to je jakože hodně, hodně dlouho. Koukám, malý nákup tady máme. Tak za co to vyměním? Za to SMGčku asi. Ne, počkat. Jo, to už mám? Já to mám akorát plný. OK. Musím střílet víc raketometem. A pak se proto vrátím. Teď to tam prostě do nich můžu sypat. Čau kuci, jsem doma. Jako všechno. To jste se teda moc nepředvedli. Oh, to je prácho. No, jsme se neviděli. Trošku jsem se tady zasek, ale nevadí, jako puti prdel i tak. Čau čau. On se doma kreje za tím sloupem, ty vole. Teda pěkný sračky tady na mě dáváte. A ti dám move. A pojďme si dobít raketomety. Ne, oni mi zavřeli. Jo, dobrý, uf. Takže dobijeme raketomety. Tak. Plníme granáty a lékárnu. Provedeme strategický save. Na něj cca za 4 minuty razím na turnaj. Ok, tak ať se ti samozřejmě taky daří jako Dubimu. Při turnaj. To radši stát nebudu, když ty fašky jakhle jiskřej.
To abych ocenil klidně i něco lepšího teda než ty SMGčka. Ty taky snad to dnes dohraješ. To asi nedohraju dneska. To spíš příště to asi dohraju, tak... A navíc, i kdybych to dohrál, tak mě čeká ještě druhý datadisk. Čeká mě Fear 2 a Fear 3 ještě. Takže to mi nějakou dobu zabere, než to všechno dohraju. Mezi tím aspoň mám čas, co za singláč budu hrát potom. Jakou sérii započnem. Jako dobrý zásobárny jsou ty bedny. To byl nějaký sakra rychlej. Mohl bych zkusit nějakou hororovku. Teď hraju hororovku. Když tady jste spíš akční než hororový. Sorry kluci, špatný dveře. Tady máte. Neupejpejte se. Se mi tady trošičku bagnu. Jako víc starší den, tady se lekneš jednou za 20 minut cirka. A jako to je fakt, no. Že to není zas tak hrozný. Ale nevím, jako... O! Oh, tudy asi pak půjdem. Nevím o nějaký hororovce až tak, že bych jako byl při ní posraný 24/7. To asi žádnou takovou neznám. Odkud jsem přišel? Jsi odsaď, že? Nic, já razím. No věc já říct, jo, taky čus. A díky, že jsi dorazil. Tak asi musím šachtou teda nakonec. Nechce se mi tam, nerad chodím do těchto prostor. Ale aspoň to má tu výhodu, že můžou být buď to jenom přede mnou, anebo buď to jenom za mnou. A nebo taky nikde, když je to jenom taková despojovačka. Ahoj Fetle, jak se máš? Napij to a sundej ho! Jakože raketomet není úplně přesnej. A na ty obrněnce ne úplně účinnej. Ale máme zase penetrátor. Jo, takže prostě tady ty dveře mají zabarikádovaný. Tyhle ty taky nějaký zablokovaný. Takže co tady dělali jako v místnosti, ze který není úniku a prostě tady čekali dva týpci nebo tři, než to budou moc odpálit a projít skrz, jo. Ten zvuk mě trochu vyděsil, ale dobrý.
schapej, vole. Jako prtoši. To vás ani nemohlo bolet. Ale nepotřebuješ krytí, potřebuješ chcípnout. Takže tudy mám jít, tak já ještě prozkoumám tu chodbu. Jestli jsem tam něco neminul. A, lékárničko, výborně. Už bych o ní přišel. Páni jsou obsazený. Dámy jsou zamčený. A tady to je taky zavřený. Tak je to jasný. Booster. Nebo náboje do raketometu. Už mám zase plnej to. Nestíhám plejtvat. Hej, pokračování příběhu. Mám pořádný hračky, už mám třeba raketomet a tentokrát mi je neseberu. Nebo aspoň tehle doufám. Sniperka zase. Měníme. Máme tady. Víc nábojů do sniperky, výborně. V tom datadisku mě nějak až moc dotujou všim. Dokonce mám tolik lékárniček, že už si nemůžu vzít další. On po mně tady střílí raketometem. Já vidím hovno, jak to tam našil. Ty vole, se posral, ne? Koukám, že už tam leží na zemi nějaký velký démoni. Tady už jsou to, tady už jsou zase vojáci. Normální. No, taková špatná textura. Jinak když je zabiju čerstvě, tak vypadají líp. Tak jo, v tom případě... Já tady nebudu odstřelovat sniperou, ale prostě ho zabiju tím raketometem. Easy business. To není úplně přesnej, ale uvidíme, uvidíme. Nevím, kde stojí ten cripple. Co děláš, prděl? To on jako jednou raketkou ty vole si mě takhle dá, jo? Co to je? Kurva, teď jsem se šťouknul do oka, vole. Počekejte chvilku. Ach,
Dobrý, krize zažehnána. Tak, můžeme jít natrhnout prdel. Co máme tady v té bedně? Další granáty. Takže si už jsme vybrakovali. OK, takže provedu rychlej save zde. Beru raketomet. A jdeme po něm. Tak jsem si říkal, že aspoň ty týpky jsem vyřešil. Očividně nevyřešil. Trošku mi to ta hází tady s bouchačkou. Ty vole! Co mám za granáty? Tři na odpálení, dva pohybový a pět normální. Má nějaký průbojný střely. Jako jo, no, trošičku mi sundal moje krytí tam. Tak. Plán číslo 8. Prostě tam naběhnu, naházím tam pohybový granáty. Pak tam naházím ty obyčejný a uvidím, co to udělá. Dobrý, tak jeden už řaknul. Naházím tam ty ostatní. A stejně chcípnu, vole. My na schodě vystřelí personál a dementa nech vít nahoru. Ale jenom, že ten cripple on mi sundá i klidně ten sloup, že jo, za kterým se tam kraju. Musím prostě postřílet nejdřív ty vocasy, které kolem něj běhají. Taky kope jak mrcha. Jedna jediná raketa, vole, proletí a prostě konec. Ne, s těma pohybovýma granátama to půjde. Takhle, sem hodím jeden ten pohybovej. Sem hodím druhý ten pohybovej. Máme quick save zde. Vypadá to, že jsou tuhý ty kumpáni jeho. Zkusíme vygranátovat. Vole. Hovado. Teď ho prostě vysypu. Asi ho mám. Krytle. Stálo mě to téměř všechny granáty. To měli jenom SMGčka a takhle mě kose, jo? Děláš prdel. A když máme SMGčko, tak to do nich šiju půl hodiny, to než skapou. A granáty. Někde se tady musí válet. Sypal mi bedničku tady.
Teďka vás budu hledat kudy pryč. To zase bude nějaká šachta. Třeba padle. Jako i nešvar fíru, když nevíš kudy kam, tak je někde šachta. Tamhle je jakože druhá halda, a takže tam se mi úplně nechce. Tady je další halda. Tak chci halucinaci číslo 1 nebo číslo 2? Vůbec nevím kam jdu, ty vole. Nechodím tak nějak v kruhu? Jen tak jakože mimochodem. Tam skočím, ne? Jo, takže oni nejsou s holčičkou. Já jsem si myslel, že to jsou ty týpci, který ona ovládá. Očividně úplně ne. A jak si zase holčička malovala? Zase mají všichni jenom SMGčka. Nemůžou mít prostě lepší gany. No, myslím, že tudy mám jít, takže já se ještě podívám zpátky do té jámy, jestli tam není nějaký booster. Když tam byl žebřík. Booster! Jsem věděl, že tady budeš. Cítil jsem tě už ze zora. Aha, ono to je prostě alternativní cesta tady. OK. Jo, tudy jsem měl totiž přijít ze zora. Booster feťák vždycky cítí piko na míle daleko. Sra. Jsi jenom vzal vestu. Tak, co mám za granáty? Tři odpalovací a dva normální. Ok, ok. Tady jste už měl aspoň bouchačky, to je, většinou tady nacházím mrtvoly civilisty, který prostě
Tady je špatný čas na špatném místě. Koukám, zase jsem špatně já, takže tady je zase tam Čína. Ach jo. Takže opravdu tam, kam jsem šel, tak ta holčička. Nebo tady? A. Výborně. Otázka zní, kde jsem to otevřel. To. Tady. Já tě slyším, ty čůzo. Jseš. Co ty rychlí šmejdi? Že by si chcípnul třeba? Doufám, že to bylo poslední. Tak poprvé jsem se konečně setkal s těma kriplama s červenýma očima. A nebyl poslední. A docela bere jakože za dost. Ale nikde nic zas. Ty čůzo. Tam jen tak stojíš, jo? Tady dlouho být už nechci. Ještě za sebou zavřu. Ahoj, Bimbas. Tak ty jsi jako jediný nešel na turnaj, jo? Už Denny odešel, Duby odešel, Honza odešel, a ten vlastně nešel na turnaj. Ty vole, já jsem se lek tý zbraně, jak to nabíjel. To vypadalo, když na mě někdo skočil. No teďka každý odcházel na turnaj v Blitzku. Nebo ty už si úplně skončil s Blitzkem a už hraješ jenom ty kotka. A jsem byl podle těch mrtvol. Ale to metro si nepamatuju. Jo, tudy jsem lez do té šachty. Tady byl vlastně ten kokos, který mě furt zabíjel. Tak jo, tak se jdem projet. Tak nejdem prý. Na Pikachuviny nekoukám. Já včera jsem dával tady záznam, fakt. Tak zítra no, budu komentovat. Asi jenom skočím pro pití. Tam dával ještě Denny nebo kdo? Tam dával Black Prince. Tak, kolik máme? Čtvrt na devět.
Jsem dával AMX 120. Tak. A to tady s nima jenom vyřídím rychle. Mně přijde, že vydrží čím dál víc. Tak to tam prostě pročistíme. Divný, anebo je tady nějaká druhá entita. Protože teďka je to pozabíjelo a řekla, že teďka jsem v bezpečí. What the fuck, anebo holčič se prostě totálně jeblo. Tak. A teď nevím, jestli jsem to dořekl, tu myšlenku, že jsem rád, že tam bude taky zase jiný tank, než obyčejně dělám ty komentované záznamy, že se tam furt neopakujou ty samý. A penetrátor, výborně. Nějaký zbraně tady po sobě, samý penetrátory tady po sobě zanechali. Výborně, výborně. Tak jo. Tak tolik jsem do penetrátorů nikdy neměl to nábojů. Bohužel mi tam chyběla agrese díky tomu průměrná damage. Tak já pak na to kouknu zítra před streamem. Téměř čistá práce! No v tom datadisku je čím dál tím víc hovno vidět. A vím, že z nich za tím sloupem tak vylez. Nebo už jsem ho rodil? Asi už jsem ho rodil, co? Jo, už je hotovej. Pro mě takový granátu do mě cpou. Lékárníček. Brďo. Jsem bádal, jak to zahrát a většinou se soupeř zachoval jinak, než jsem očekával. Takže si má jít úplně cenu to prohrávat tam a zpátky, ale peču na to. Další chudák, ve špatný čas na špatném místě. A ah, tady je vylepší, no. Ty čuzo! Dělej, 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 hoď to! Takhle se vyrážejí dveře! Myslíš, že už tam naběh? Asi ne. Nebo on je tam nahoře. Prostřelím ti koleno. Nevím, jestli to je úplně na umření, ale rozhodně je to nepříjemný. Prostřelený koleno fakt mít nechceš. To snad ne, ty vole, já už zase od začátku, jo. Tak je zap.
Náholka. Dáš mi radost, holka. Aspoň neplejtvám nábojema jako předtím. Tak kde jste kuci? No to nebylo tady, to bylo až dál co. Jo, to bylo až tady. Ty vole, jak to, že předtím padnu hned? Aha, on je tam asi viděl. Amas. Koupíme. A rozhodně uděláme. Strategický safe. To přímo zde. Půjdeme se podívat, co je tady. Další nákup. A to zde zdra moc nepřetrhli. Aha, jsem to prostě prošel z druhé strany, OK. Tak teďka si děláme strategický save a jdeme po nich. Teoreticky bych tam mohl naházet prostě tady ty granáty lepkavý. Takhle. A takhle. A pak prostě počkat. A bum. Vypadá to, že to sticho. A je všichni. Já jsem to hodil dolů! Kurva. Tady experimentuju, ty vole, a pak takhle dopadá, vole. Tady máš, tady máš. Takhle vyřešíme všechny. Téměř všechny. Přilepíme ho za koleno ke zdi. Tady mě někdo střelil dozad, že jo? Předtím. To je není, ty vole. To mi teda řekni, jak je tady spavnujou. Nepotřebuju další lékárničku. Sakra práce. Je tady! Jenom měl zpoždění. No, ty jsi to teda koupil, brácho. Ty taky.
Tyhle, takhle dvě hezky nakyčel. Tři do hlavy a už dvě zmizly, tak už jenom jednu do hlavy. Nepříjemný, no. Tak, chci brokádu nebo snipu? Ta brokáda bude lepší, když jsme vevnitř. Máme tady nic zajímavého. Tak tady určitě na mě vyskočí holčička. Tak prej ne. Co ty tu redky? Trošku plejtvání, ale nevadí. Zase žádný boostry, jo. Bych se... Jo, to je kousek. Bretky. To bych se divil. Tak, tady taky nic, jo. Aha, tam mě nepustí hlavně ani textura. Tak jo, tak je jenom jedna cesta. He's here. Fettle. Fettle. A má tě. Teď tě ochutná. Stay away from me. I'm not going to do anything to you, Ms. Kwan. But I can't speak for my mother. Jankowski. I tasted the good lieutenant's visions, and they were most revealing. Spin. Your eyes. Všichni lezte z jedné díry. Ať to mám ještě jednodušší. Tak, ty seš tam přišpendlený ukázkově. Je skoro ještě 10 centiáků a bude to vypadat, že stojí. Co to do prdele je? Tak jo, tak ten raketomet se ještě na chvíli pošetřím.
A to jenom asautku, jo? Tam ty týpky budou potřebovat něco tvrdšího, to. Mám takový pocit, že mi ani granáty nebudou stačit. Prčic. Potřeboval nějaký lepší indikátor na ty HPčka. Hrozně málo koukám do hodu. Jo, to jsem viděl, jak vás zabijou. Tady zabiju tyhle stupíky. Tak. Takže jdu tady pekárničku. Jak se tady bugnul zvuk. Tohle creepla snad ani nejde zabít, ty vole. No jasně, to je prostě, vole, takhle nastavený. Tak, vyřešíme tady ty týpky. Máme headshot támec tomu. Teď jsem se, chvíli lek. Ani nabít mě nenechaj. Tak pojď. Tak pojď. Tak já si jdu teda pro tebe. What the fuck? What the fuck? Musím si udělat nějaký resumé, co mám a co nemám. Mám tě puštěnýho u večeře a má ti, že tady se máš oholit a po kriplu vyhodit bazuku. Možná budu muset, ale už tam mám jenom tři náboje. A jak pozdravuju. Tak aspoň mi tady naházeli dostatečný počet lékárniček. Jsem Selek! Jsem Selek! To tady byli jako schovaný, proč? Tak, z tohohle mi nic nepadlo. Booster! O ne, voda. Tak tam, jestli na mě vyskočí. Aha, to je jenom mělký. To se odráží, já jsem se budu muset někam potápět. Tak to je dobrý. Jaký boostry. To je svině. No
docela je tam kostěj. Je tady! Je tady! Granáty! Sip to do něj! On to přežil! To není možný! Bazooka! Vypadá to, že tu přežil taky. Už nemám žádný granáty. Mám ještě jeden. Ne, dobrý, bazooku už nepřežil. Tak jo, tyhle ty týpci mají tuhej kořínek. Vidíš, Máti měla pravdu. To nevíš, že mámy mají vždycky pravdu? Bezbolestnou. No, ale stálo mě to všechny granáty. Mám akorát jeden ten odpalovací. Aspoň se nemusím bát, že tady na mě někdo vyskočí, ty týpci to tady vyčistili. A docela z gruntu. Jo, to je tady nahoře. To zase mě nějak dotujou nábojema. Brzo bude zase nějaký střet větší. Jo, granáty, výborně, doplnění zásuk. Ústrel! Mám je. Tady se asi nedá jít, že? Nedá. Vesta, výborně. Všechno berem. Všechno, co není přišroubovaný, berem. No to po mně nic zázet nebudeš, kamaráde. Kdo tady má brokádu? Kdo to je mosas? to je hodně úplně. Jich tady moc. Prostě spray and pray. Nebo se mi mohl takhle odprásknout s tím sudem, no. To byl záložní plán, ale... reakci jsem si ho nevšiml.
Teď bych ocenil zase nějaký lékárničky. Co jsi tady? Co jsi krčíš v rohu? Jsem tě malé přehlíd. A penetrátor zase. Tak jak to uděláme? Tak tady si to hodím takhle, penetrátor si hodím do týhle a brokádu si nechám. Si úplně nepotřebuji asaltku. Prtě na 9. Si odehraju tady s tu misi a... nějaký vykroucený. Vykroucený a sakra rychlej. To je kripl. Okej, všechno je v pohodě. Ten týpek už by ty drogy fakt neměl brát. Měl špatný trip. A, šachta. Tudy určitě půjdu. A jak dozvíme, co je tu z kamer? To není kamera, to je obraz, OK. Tak nic. Zadíci mají o zábavu postaráno. Jo no. Myslím si, že spousta řemeslníků si na těch budovách jako namastí kapsy. Aha, to je prostě šachta. Totálně bohovně tady. Tak, co máme dole? Asi nic zajímavého. Už mám pocit, že jakmile na to stoupnu, jak se to... přesně takhle propadne. Aha, já se tam mám propadnout. Tady je zamčíno. Tak jo, další mise. Řekl jsem, že dohraju do další mise a ukončím to. Začíná. Tak to vždycky začíná. Tak, zase trošičku zapomněl ovládání. Ne? Práty. Asi good. A z kraje nákup. My už se s X2kem ani jako o žádný alibismus jako nepokoušíme, že bychom říkali jdeme na pár. Rovnou říkáme, že se jdeme ožrat. Se to trošičku lek. Jeho status je, že je tuhej, vole. Co jsem to udělal? Co se překlej? Furt tam řve. Mám je. Hmm.
se zase posral, ne? Nebo já jsem se možná posral. Dobrý, neposral. Odkaď ty vole, se za mnou. Kolik vás tady není, ty vole? Pijí spíš pivo, nebo spíš tvrdý, nebo ti to je jedno. Já jsem jednou byl na nějaký kontrole. Jo, na řidičák vlastně jsem byl na lékařský prohlídce. A mě prohlížela a ptala se mě. No, pijete alkohol? Nebo počkej, jak to říkala? Pijete... Jo, pijete alkohol? Říkám, jo. A co pijete? Jo, jsem tak jako pokrčil ramenama. No jako, co pijete? Jako jestli pivo nebo tvrdý? Co se na ní podíval, říkám, když to teče, tak jsem se začal smát. Já jsem slivový svoj. Oh, slivový. No, ne. To je ďáblův nápoj. Vyvovici ani náhodou. Pro mě to vypadalo u mě při pohovoru. A jak ono, čím více člověk napitej, tak tím víc mu to je jedno, co pije. A nevím, jak u tebe, ale já když to míchám, ty vole, tak to pak dopadne většinou velmi špatně. Oj, kurva! Proč jsem si myslel, že tam je voda? Ne, od začátku ne. To si píš, že potřebuješ krytí, vole, protože já se tady nagranátuju. I'm dying, motherfucker. Tak teďka ty bílý šmejdi, jo. Takže odsaď vyběhly dva. Ještě, že mají ty svítící oči, ty vole. Jak bych ho ani neviděl. Tady prostě vole celý. Tak pojď. Tak pojď. Proč ten? A prdele. Já už se hlídám, aby to tak právě nedopadalo. No tak, no čím budeš starší, tak tím míň času taky na to bude. Já jsem začal tak nějak jako přirozeně abstinovat, aniž bych to sám nějak plánoval. Mister, jak po něm vystřelím a on se tady schová, ty vole. A hoď ten granát, ty vole!
Seru na ně, prostě tam naběhnu. Nemáš kamaráda, vole. Nemáš. Tyhle je ten cripple. Tak, myslím si, že je hotovej. Dovečka, ale musí být Moravská, jinak stojí za hovno. Tak to nevím. Moravskou jsem asi neměl. Jsem měl možná nějakýho toho jelínka nebo něco takovýho. Docela tekylu stříbrnou mám rád, ale jinak obecně jsem hlavně na piva. A když tvrdej, tak rum. Teďka jsem dostal ocek, nebo teďka, to už jaký rok a půl zpátky. Ocek, kdy k narození nám karibský rum. Jsem na něj docela zvědavej. Tak uděláme quick save, abych tady zase někam neskočil jak ocas. Nemusel to jít celý znova. What the fuck? Týpek to asi skočil. No, teď mi to savenete, ty vole, kdybyste mi to savili nahoře. Ale ku podivu takovýhle části her mám rád, to, protože můžou být buď jenom přede mnou, anebo jenom za mnou. Prisej! Nejsou jiné možnosti. To je svině. They know you're coming. Be careful. Hezky, že vědí, že přicházím. Tak tohle už je doopravdy buď voda. Je to voda. Ale tady je hovno. Bude lítat vode všať. Jak by řekla moje máma, pod všudat. Tak jo, tady čisto. Ale zrovna třeba ve vodě jsem nerad. Jsem to jako vylepšil, že jsem napustil víc vody. Jsem měl spíš odpustit, ne? A. Dobře, beru zpátky.
OK, takže zase do tunelu. Já vidím hovno. Jsem čekal, že rozsvítí má flashlight! Tady jsou kuci! Někdo? Vlastně. Aha, to je ten ty vole, kterýho jsem tam přišpendlil. Amo! Nemá cenu šetřit tím penetrátorem. O, co to má za hračku? Mám rád nový hračky. Tak, kudy ven. Kudy asi ne. Tady jsem někde, a tady jsi to. Co lehký zbraně tady. Ale normálně budu muset vyměnit asi penetrátor. To. Dělám to s těžkým srdcem, ale budu muset. To. Jsem viděl, že tam bude, vole. Smažíme! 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 Darida. Jako dolů se mi úplně nechce. Hřebíkovač, ale hřebíkovač. Laser, jak ten laser z Star Wars. Jako myslíš blaster, jo? To je fakt, že penetrátor je asi moje nejoblíbenější zbraň, ale ještě tady mám takhle bezbolestnou. Ale tu si šetřím na nějakého pořádného sráče. Já si jako primárku budu chodit s laserem, pak vystřílím tady tu krásku. Už mi přijde. Tak to bylo ale hnusný tohle. Nahoru.
What'd you get? What'd you get? To si děláš, prdel! To je fakt hnusný, to je, když se člověk nasvítí, to je metr od ksichtu. Skoro ještě tyhle, když mi nemám pořádně baterku. Musím blikat, ty vole. Utíkej, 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 tak nechcem být. Tak ty byly hodně creepy tady si týpci. Zavři za sebou, ty vole, nechcem nikoho v zádech. Takovýhle kretény si dávám k snídaní. Hovada vylízaný. Měl za bouchačku. Já jsem ho trochu rozpůlil, koukám. Asaltku. Jamin. Ty brďo, teď chci ten pretrátor zas. Tak já to celou dobu obcházím, jsem to mohl vyšplhat, ne, na tom laně. Vyčený voják, to by to měl zmáknout. Plnou polní to vyšplhat. Selekty vysílačky. Takže za těmhle dveřma určitě jsou. Takže asi vezmeme bezbolestnou. Aha. Možná to bylo až moc zbytečný. To bych chtěl vidět na hotelovým laně. No tak to, tak oni na něm jezdili dolů, že jo? Tak jestli jeli po ocelových lanech, ty vole, tak to docela... To nejde rozstřelit. Vidně, ne? Když k tomu přijdu? Pak nic. To si myslím, že to měli horší voni, teda to si potom ocelovým laně dolů, než já kdybych les nahoru. Díkej! Slajpa, berem! Do mě sází takových granátů v tom DLCčku, že ani nestíhám házet. To. Darida. Ej, ty týpci jsou v pohodě. To. Jaký boostry, co? To jste mě teda zklamali, tady bych čekal booster. No, každopádně došli nám náboje ve snajpě. Bylo velmi rychle.
SMGčko nechci. To z jakových lékáren, cože? Taky žádný booster. No, zklamali jste uši. To jsem taky rozpůlil. Rád bezbolestnou. Že tady prostě budu brát tady s tou bestií to seru. It's locked, dumbass. Oh, hi. I, didn't know it was you. Listen, you owe me. You wouldn't have... To si děláš prdel, on furt žije. You know that, right? You wait right there. I'll come around and open the door. But you gotta promise me you'll take me with you. You using the grenade launcher? No, wait, I want the plasma rifle. How about the minigun? No? Ooh. Goodbye. Ten tlustej zmrt furt žije, on je asi nesmrtelný, ty vole. Piču se jeden. Hned ho měl odprásknout, ty. Zas mě nějak boostujou, tyjo. To se mi nějak nezdá. Tak jo, ten s tím štítem docela vydrží. Po straně všeho přeživší špekouní. Ale tak dále nemusí být vyloženě pokračování. Jako ne, no. Ale tohle to bylo na tom postavený, že to bylo hnedka po tom posledním výbuchu, jak ta holčička začala šplhat do toho vrtulníku, takže se zřítil. Hej, vidím přes tu krev. Já tam rozsračkuju 3 lidi a on se zeptá, co to bylo? Mám ho. Tak pojďte, vole. Sračka. Nic nevydrží. Darida. To ještě mi nabil. Tak to je hodný. Můžu zase sázet. Ale musím si ještě něco zařídit, takže se uvidíme odpoledne. OK, dobře, ale díky, že dorazil. Zatím se měj. Já to tady mezi tím proslídím. Zamčeno. Tak, tím slídění skončilo. Takže nemůžu sbírat tady ty turetky, to. Máte za zbraně, dobro. O, já tě viděl. Další granáty. Mě ani nevejdou. Kapes.
Aha. A tím se to řeší, kam mám jít. Si děláš srandu, že tam jste. Ale tady jste těžší obtížnost, fakt je těžší, jo. Nebo řekněme, nejtěžší je fakt nejtěžší. Oproti jedničce. Tak jo, toho bysme měli. To taky hustý, ty vole. Nebo já mám prostě blbý zbraně na ně, vole. Brokádu je tady kropit. Kdybych tam aspoň viděl. Jednoho mám. Druhýho mám. Tak, tím je asi levá strana vyřešena. Bych tak řekl, jak můžeme si řešit pravou. No, vypadá to čistě. Takže jdeme dolů. Skočíme si tady do jámy lvové. To jako dobře mě tady boostujou, vůbec se nezlobím. Vzhledem k tomu, v jaký jsem situaci. Tak, vypadá to, že jsem si našel penetrátor. Tady je čisto. Výborně, penetrátor je zpátky u taťky. Hned dva boostry, jo? Výborně. Taky berem. Lekárničky, jasně, těch máme přebytek dokonce. Další lékárničky. Další náboje. Jako proč ne, že jo? Proč ne? Zase jsem venku. Jak to začne řachat jaksi. Tak si.
Utíkej, utíkej! Utíkej, Foriste!